Zapínaš minutovky, protože hledáš ty pitriky a mám ich stovky. Můžeš se hodit do klidu, ke kompu sedni a poslední co novýho ti řeknu, já už radši zapínej stopky. Ahoj, tady Filip, začínají další minutovky, dneska vám řeknu něco o barteru. Barter byl z historického jako motivu takovej hlavní prostředek směny, protože neexistovaly peníze a vyměňovalo se zboží za zboží. V dnešním světě podnikatelským a online je barter taky. A jaký jsou výhody? Neovlivní se cash flow. Můžete ušetřit finance, které vlastně nevydáváte, ale vyměňujete si nějakou službu za službu, nebo produkt za produkt, nebo produkt za službu, nebo službu za produkt. A díky tomu vy vlastně získáváte nějaký takový to prostředí, že někdo něco pro mě udělá, já zase pro něho a je to jako šul nul. Jaký je problém s tím? Ta druhá strana si může nadhodnocovat tu svou službu, kterou pro vás dělá, takže to může mít větší hodnotu, než normálně by to mělo, kdybyste si to zaplatili klidně. A taky budete dlouho hledat toho partnera pro tady tohle barter. Takže já vám přeju, abyste ho když tak našli, ale radši přemýšlejte o tom, co kdybyste si tu službu třeba jenom koupili za plnou cenu.